Dámy a pánové, naším dalším hostem je čerstvá mistryně světa Eva Adamčíková. Pardon, můžete si tohle, tu skleničku si pak můžete vzít do Německa. Aha, děkujem. Vy jste měla něco z domova na vzpomínku nebo z Česka na vzpomínku. Vy mi dáte darček aspoň. No, tak dobrý večer, nebo tak já vás srdečně vítám, protože vy v podstatě to, co jste provedla, se mi zdá sportovně ohromně. Teď jste dostala cenu, teď jste lyžař, svatá lyžařka roku, nebo jak se to říká? Královna bílé stopy. Královna bílé stopy, jo? On to byl vždycky král bílý stopy, ale museli to přejmenovat, protože posledních pár let to vyhrává jenom holka. Ano, já vím, no, vy se střídáte s tou, s Ledeckou, že jo? A předtím ještě Kačka Neumannová, podle mě. No, chlapi jsou nějaký zaplužený, nebo co? Mají to nějaký těžký, chudáci. No, ale u vás teda je to obdivuhodný, o to víc, protože vy jste předtím měla zranění, že jo? Mhm. A co jste si já to udělala? Vy jste měla něco hnusného, cože? Nohy jsem si zlomila. Jste si zlomila obě nohy, jo? No, jako říká se kotníky, což je trošku pravda, ale pokud chceme být přesný, tak jsem si zlomila holení kosti, ale jako skoro v kotnících. Já mám tady takhle jsem, no, já nevím, jestli to vidět, tak tam mám jizvy takhle. Tady mi to pak operovali a sešroubovali mi to dohromady. Ale vlastně ty hlavice, které už jako jsou skoro v těch kotnících, že jo, ten kotník je složený z víc kostí, tak tu holení kost jsem si zlomila vlastně. No a jak se to projevovalo na té noze? No nijak, jenom mě to bolelo vlastně. Jo. A pak jsem tam měla jizvy, no, akorát. Mě operovali ten den hnedka, co jsem si to zlomila. A co jste udělala, že jste si to zlomila, že v obě? No ono na tom prkně to jde, ne? No právě, tak člověk to má přidělený ty... No ani to nebyl nějaký dobrý pád, nebo jako ne, zajímavý nějaký hustý. Byl takový trapnej trošku, protože jsem... Jo, to bejvá, to je hrozný. Trapnej a no, velký úraz, to dodělá, že jo? No jako, protože nikdo ani, a to jsou ty lidi, tomu rozumějí v tom mém týmu, že jo, všichni okolo. Ani oni netušili, když mě viděli pak spadnout, že by se něco mohlo stát. Protože to my jsme měli týmový závod, vždycky my máme takový štafetový závody, že jedou první kluci a pak s tím rozestupem, s jakým dojedou do cíle, tak jedou holky. No a nám to zrovna nejelo, protože hodně sněžilo a nepovedla se nám úplně máza, nebo jako ten... To se vám nepovedlo? Máza se říká, mazání, že jsme neměli nejrychlejší prk. Jo, máza, aha. Tak ale to Johnny ten... Ne, to jsem rád, já to budu používat. Přesně tak. Kouká na televizi, říká, blbě máza. Přesně tak, přesně tak. Tak ten můj kolega, ten dojel jako poslední, ale ten závod končí samozřejmě, až když dojedou ty holky, ta druhá z té dvojice. A mně to prkno jelo, protože jsem ho zapomněla předtím na kopci večer, tak bylo jinak namazaný a díky tomu dobře jelo. Promiňte, vy jste ho zapomněla na kopci, jako že tam leželo no, samotný prkno na kopci někde? No to jsem, protože já jsem... Jako ne, všichni jste byli v hotelu a to, aby na nový je, kde je prkno. No, den předtím byl ještě normálně single závod, kde se mi to jako trochu povedlo, ale nebylo to úplně nejlepší. A pak jsme odjížděli z kopce, já jsem byla ještě na dopingovce, takže jsem tam byla hrozně dlouho a odložila jsem si tam to prkno prostě na stojany venku. A odcházíme s trenérem hodně věcí a já mám, že ho na kopec většinou 3-4 prkna. A trenér říká, ježišmarja, co prkno? A já říkám, ne, to je v pohodě, to určitě vzali servisáci, tam nebylo na tom stojanu. A on, jo, dobrý, když tak se vrátíme. A já, ne, já jsem hodně chtěla domů, že jo, jsem na to. A pak přijedu dolů na barák a potkám kluky v mazárně a říkám, tak co máte to prkno? A oni, jaký prkno? A já, Tak tam zůstala. Jsem zadebila prostě, že jsem ho tam zapomněla já. Jo, ale tak tam je v nějakém stojanu aspoň. Bylo tam ve stojanu celou noc, no, protože pak všichni za mnou chodili a náš bývalý servisák Kanaďan. Ty jsi tobě prý ukradli prkno. A já ne, já jsem ho tam zapomněla. Já si ho nechávám na kopci ráda. Přesně. No lidi, k tomu díky tomu vám druhý den jelo dobře, ne? Přesně tak, protože no. to počasí, se kterým kluci počítali, nebylo ten druhý den takový a fungovala vlastně ta máza z toho prvního dne. Ne, no a já jsem totiž Johnnymu to prostě vůbec nejela. A říkám, Johnny, to vůbec nevadí, já prostě dojedu, to je úplně v pohodě. Neboj se, já mám to prkno vymražený, takže... Ale já jsem nevěděla, že ho použiju, protože první jízdu mi to tolik nejelo a druhou jízdu mám najednou jiný prkno a říkám, ty vogis, to je to, co mi tam zapomněl, to, co jsem zapomněla, to snad není možný, ale tak jo, tak jelo to dobře. No a v té finálové rozjížďce nám se nikdy zatím nějaký dobrý umístění na tom světáku nepovedlo v týmech. Tak jsem si hrozně věřila a fakt to bylo super a jela jsem z posledního a úplně do cíle jsem se už blížila k těm holkám a prostě jste v takovém jako...
napětí. Laufu, napětí a víte, že to prostě jako jede vám to dobře. No takže jsem předkopla, u nás se v cílový rovince počítá první jako i náčiní, jako, takže prkno. Takže se předkopává prostě ano. Před sebe, že se tak lehne. To bych taky, abych rozhodně to předkopal. No, jenomže já si za stolik nelehám, protože mám vypadávací ramena a přitom vy máte vypadávací ramena. Já mám taky trošku vypadávací ramena, tak si musíte položit na to, na tu ruku. A to já nedělám, aby mi nevypadlo rameno. Tak jsem tak jako trochu předkopla, ale tím jsem se pak v cíli přetočila na břicho a jela jsem prostě na břiše, ale prknem napřed a zasekla jsem si hranu v té cílové rovince, prostě kde brzdíte, tak tam byly všude už jako muldy, protože sněžilo hodně. Jo, jo. A tím, jak se mi to zaseklo, tak podle mě všechna ta energie šla do toho snowboardu, do těch nohou. A my nemáme vyskakovací vázání. Já to prknu, ty nohy, no, já to mám na prknu. Čili vy, když si něco takhle těžkého, to, tak vás nakládají s tím prknem. No, tak, ne, to pak sundám, ale v tu chvíli, jakože když se lyžař, že jo, rozseká, tak mu vypne ta lyže. Teda, když to dobře dopadne. Když to dobře dopadne. No. U nás musí prasknout vázání, což mě neprasklo a zlomila jsem si ty kotníky v oba. No. A říkáte, že vám vypadávají ramena, jako od kdy vám vypadávají ramena? Od 17 asi. Tak, když jsem byla poprvé na mistrovství světa juniorů, tak při závodě se mi to poprvé stalo. Od té doby. Ne, ale stalo jako taky nějakou bouračku? Ne, jenom na startu, protože my tam, že jo, na startu se odstartováváme takhle. A tam jste zjistila, že je máte vypadávat. No, při tom závěru já jsem měla nějakou rozjížku a zabrala jsem a najednou jsem cítila takový divný pocit. Pocit, ale no. Pak dobrý, jak jsem to dojela a jenom jsem se nasypala nějakým práškám proti bolesti a pak jsme to až řešili po závodě. A pak jste šli na nějaké vyšetření a tam zjistili, no. Že vy máte vyndavací ramena. Jako. No. Víceméně, mám jako genetickou nějakou predispozici. Aha. Mám hodně hypermobilní klouby, což třeba na ty třepy... Vy máte hypermobilní, čili vy se můžete večer poskládat do krabice. No. Je to tak, no, tak jako prostě ta flexibilita je super na ty dřepy, ale u těch rukou to trošku vadí. Ale tak jako dá se s tím fungovat. Já mám takovou ortézu neoprenovou a dřív se mi tejpovaly obě dvě ty ramena. Takže jsem už byla na jedné operaci, ale tu jsem si hnedka pak roztrhla, takže jsem už na další nešla, protože to bylo zbytečný. Co jste si roztrhla? No, mě tu operaci udělali jako, že mě hodně ty ramena vypadávaly. Já mám prostě mělký ty kloubní jamky a tak. Jo. A i ty, to lábrum, že, z kterého máte složený ten kloub, ty vazy, tak mám hodně volný. Tak mi udělali jako, že trošku to tam ten doktor sešněroval nějak, aby tam udělal takový větší jako bariéru, aby mi to tak jednoduše nevypadávalo. A stejně půl roku potom, když jsem se právě někde spadla na závodě, tak jsem si tu operaci zničila vlastně. A tak jsem mu měla zavolat, tak jsi to tam smontoval. No, už to on, vlastně... jako, on mi dopředu říkal, že si myslí, že to nevydrží moc. Jo. Že mám tak jako blbě narostlý ty ramena, že toto. No, takže jsem pak už nešla na operace, ono to funguje, nebo... Jo, funguje. A čili máte ještě nějaký zajímavý orgány, jako z hlediska to vypadávací ramena, zlomený kotníky, ještě něco? No, pak jsem měla utržený křížový vaz, ale tak to je normální. Utržený křížový vaz, no, to je normálka, všichni. Jo. To je jako i tady by měli všichni, nebo všichni, ne, ale hodně lidí. Prosím. To je normální. O, tak vy žijete v nějakém minisvětě, vy myslíte, že všichni lidi mají utržený křížový vaz? Někdy o tom bez tak určitě nevědí, že to pak nebolí. A to je nějaký vaz, co je v kříži, jo? Ne, to je takhle, jako, já nevím jako přesně, kde to je, ale je to takhle šikmo v tom koleni, prostě ty vazy, které vám... To je v koleni? Jo, já myslím, že to je v kříži. A proč ne, ne, přední skřížený vaz. To někdy mě bolí v kříži, hned bych si řekl, to bude ten vaz, jak říkala. Jo. Dobrá, mám to asi natržené. Asi. Tam jsou plotinky. Plotinky ty mývají lidi, ale mají něco, jakože je bolej. No, ale vy to máte všechno, tohle vyvrácený. No. A křížový vaz, to je v koleni, jo? Jo, tak přední skřížený vaz, nebo tak. Ale u vás je to tím, že máte nějak vyndavací ty klouby? No, tak ten vaz jsem si přetrhla v 19, ale to bylo spíš, že jsem nebyla jako dobře fyzicky připravená. To jsem ještě v 19 to dělala tak jako, že jsem si myslela, že stačí jenom jezdit na snowboardu. A nestačilo, takže pak tím, zase jako tím zraněním si myslím, že jsem se dostala jako do dobrý formy. Oni ty zranění jsou k něčemu zase dobrý. Nevím, no, já jsem si udělal achilovku na paddleboardu, když jsem se na něj pokoušel udržet. Oh, Ivanka se tak smála, že se počúrala a... Já odkulhal z rybníka domů potom. No. Tak achilovka je blbá zrovna. To je blbá, no. A dlouhodobě jsem se léčil u takových úplně lidových lékařů, různých a tak. A pak druhá věc je, že člověk si pak i zvykne na to, že kulhá. Já jsem byl trošku takovej Joffre z Angeliky. Takovej hrdina romantický, co pajdá, ale má dobrý srdce. Jo, to je důležitý. No. No ale teď budete tančit, že jo? Teď budu tančit, no. Prosím vás, a to vy s těma kloubama, vy můžete mít zajímavý projev. Jo? Hadrový panáček. Vy budete ve Stardancu, ale já jsem koukal,
že vy budete v jednom, jedna soutěžící a druhá bude váš manžel, že jo, Marek. Ano. Herec tady z Vinohradského. Adamčík, známý. Čili budete tančit proti sobě? No. To bude růbačka. Plno lidí si myslí, že tancujeme spolu, ale to si myslím, že bychom byli v nevýhodě. To byste byli. Takže... To je jako kdybych já tančil s Ivankou. A tak Ivanka to bude taky. No Ivanka tam bude taky, no, ale zatím beze mě, protože to by ztratila sebevědomí se mnou. Rozumím. No, ale no, tak my budeme... Vy budete tančit proti sobě? No tak to bude zajímavý, že jo? Já se těším, no, jako furt se nás všichni ptají, jestli už se nějak tak jako navzájem škádlíme a to, ale to... No, tak ono je to nějaký období, takže to jako musíte přerušit trénink minimálně, nebo tak? No, já doufám, nebo trošku omezit. Takovou tu suchou přípravu, jak tomu říkáme, což je posilovna, běhání, atletika, že ne, no, že to zvládnu. To můžete, jo. A na snowboardu nebudu jezdit, dokud, a pak jak vypadnu, tak začnu prostě jezdit na snowboard. A já jsem rád, že Ivanka tančí, my jsme teď málo tancovali, málo. Jo, tam jsme takový nevytančený. Jako, ale baví vás to, nebo... Jo, já jsem jako malá tancovala, ale úplně něco jiného vlastně, a spíš jen tak jako hobby úplně. Takže si chci se naučit něco nového, no. A Marka, myslím, že nás nějak tak zároveň, že Marek přišel domů a říkal, že by taky... A Marka to taky bude bavit, myslíte? No to uvidíme. No jinak jako... by do toho nešel, tak bude to jako dobrodružství, ne? Bude to dobrodružství sdílené. To bude soupeření, to bude zajímavý. Když jsou takhle pár jako tam boba, tak to může být ohromný dobrodružství. Ale do finále si můžeme dostat 3 páry, takže tam ještě můžeme přizvat. No tak v Ivance tam můžete být ještě. Ne, já se na to těším a to je taková nepředvídatelná soutěž, to je dobrý, že... Ne, je dobrá, ne, ta soutěž je výborná. Tak jsem na to zvědavá, no. Ne, to je výborná. No a s tou sportovní kariérou, tak byla jste nemocná, tady s tím úrazem, to bylo, já nevím, dokdy, ale pak jste nastoupila, jste hned vyhrála mistrovství světa. No, tak ono to bylo asi rok a půl necelý. Já jsem si zlomila ty nohy v prosinci 2021. No, nemohla jste na olympiádu 22 a tu další sezónu jsem začala jezdit a mistrovství světa bylo v březnu 23. No, vlastně, no ale to je úžasný, ne? Jo, tak já jsem, nebo mně to přijde, ne, že by mě to přišlo normálně, ale tak to je, člověk projde plno těma zraněníma a vždycky je to automaticky pro toho sportovce, že se snažíte vrátit zpátky. No to já i nesportovec se snažím vrátit zpátky. No vidíte, takže vždycky doufáte, že to bude dobrý. A tady jsem taky doufala, že to bude dobrý. Myslím si, že v ten den i to štěstí musí trošku naplnit. Ano, to musí. Takže mě vlastně ta Charlotte Banks, která vyhrála tuhle sezónu celý svěťák, tak ano. Vypadla v rozjížďce ještě předtím. Chloe, jedna francouzská dobrá, tak taky vypadla v rozjíždce. Ono se tomu dá taky pomoct, takže ne? Takže to může... To já nedělám. Ne, ale že bych šel k jejímu prknu a... Jo, tak... Nebo bych si ji zahodil do lesa. Ne, to... Takže, ne. Takže jako jestli tam v ten den mělo být, tak jako myslím si, že... Prostě jsem se nepotkala přímo v té rozjíždce finálový s těma dvouma holkama, vás, přestaňte se omlouvat za to, že jste vyhrála mistrovství světa. My vám za to děkujeme a jsme na vás hrdí. Eva Adamčíková.